Ahoj, u dalšího videa z oblasti budoucí chráněné krajinné oblasti Soutok. Dnes je neděle 18. února. Naposledy jsem tu byl téměř před 4 měsíci. Tuším, že to bylo 21.10. Mezitím jsem neměl mnoho času se sem vydat. A dneska se blížíme k jaru, i počasí tomu napovídá, je krásné slunečné počasí, není ani chladno. A protože oblast Soutoku Moravy a Dyje je od civilizace, od dopravních prostředků velice odlehlá, šel jsem na to od lesa a po vzoru Jiřího Mahena jsem odjel raným rychlíkem z Brna do dalekých Kůtů. Z Kůtů jsem se potom ještě přesunul autobusem na nádraží Brodské. Tím jsem se dostal asi jenom 2,5 km od řeky Moravy, kde je most, který překračuje zpátky na území České republiky. A nyní kráčím směrem Soutok po pravém břehu Moravy. Od změněného mostu Soutok Moravy a Dyje je vzdálen 10 km. Já půjdu asi jenom do poloviny této vzdálenosti a potom zahnu doprava do obory Soutok, kde by měl být průchod v oborním plotu. A navštívím dnes jižní část plánované národní přírodní rezervace Lanžacké pralesy. Tak jdem na to. Asi 5 km nad Soutokem Moravy a Dyje, kousek nad Polínkovým ramenem, jsem dorazil k bráně v oborním plotu a tudy má projdu na Jiklínskou cestu a potom uhnu na Polínkovou alej, kudy se dostanu do nitra Lanžackých pralesů. Ještě bych to mohl udělat tak, že bych šel pořád k Soutoku, tedy celých 5 až 6 km na Soutok Moravy a Dyje a potom bych postupoval postupně k severu. Ale rozhodl jsem se, že to zkusím už tady a odbočit na Jiklínskou a Polínkovou cestu. Těžko věřitelné se stalo skutečností a nedaleko nade mnou proletnul orel. Podařilo se mi ho i vyfotografovat. Jen zatím nevím, ke kterému druhu tento orel patří, jestli je to orel skalní, anebo orel královský. To určení provedu až potom doma, až si budu moci zvětšit snímek na obrazovce počítače a srovnat to s obrázkem v atlase ptáků. Jak se nacházím právě u Vlčí strouhy, kam jsem odbočil z Polínkové aleje a vydávám se dál do nitra Lanžackých pralesů. Je tady hodně posedů, v podstatě každých 100 metrů jeden posed, různě po průsecích, kteří se kříží v pravých úhlech a v šikmých úhlech a je vidět, že jsem nitru obory a víceméně není mi jasné, jak tady ta myslivost bude probíhat, až se vyhlásí CHKO Soutok a vyhlásí se Národní přírodní rezervace Lanžacké pralesy. Lanžacké pralesy nebyly vyhlášeny právě z důvodu myslivosti a ještě nějakou dobu si počkáme, protože ta myslivecká lobby, jak už jsem říkal v minulých videích,
sahá až do nejvyšších pater politiky a kde jaký papaláš je myslivec. Jedna část jižní části Landělských pralesů je kolem dokola oplecená tímto vysokým plotem. Abych se dostal do míst, tak bych musel prolézt nebo ten plot někde přelézt. Tady v těchto místech by to zrovna šlo, jsou tu i zhozené klády, po kterých bych mohl přejít přes vlčí strouhu na druhou stranu. Ale zatím zkusím jít podél plotu po jeho vnější straně a uvidíme, kam se dostanu. Přelezl jsem tento plot a když se podívám tady za sebe, tak tady je taková kláda přes vlčí strouhu a po ní bych se teoreticky mohl dostat na druhou stranu a projít do toho porostu za řekou. Tak snad to půjde, vypadá, že ten kmen je silný a není spráchnivělý. Tak mi držte palce. Teďka právě probíhá svatební let orlů. Nohy mám zašvihané od blata. Tak si nejdřív musím očistit. Protože bych sebou nerad švihnul na tom kmeni a spadnul do vlčí strouhy. Tak jsem na druhé straně, ale protože kůra stromu je vlhká a já mám nohy zašvihané od blata, tak jsem to neriskoval a předl jsem raději po čtyřech. Je to jistější a zároveň jsem rozložil svoji váhu na všechny čtyři končetiny, tím pádem nebylo takové riziko, že by to pode mnou prasklo, anebo že bych uklouzl na mokré podrážce, na mokré kůře a hodil záda do vody i se všema věcma. Jistota, jistota. Konečně jsem se dostal do lépe vypadajícího lesa za staršími stromy. Překonávání vlčí strouhy bylo celkem zábavné po padlém dubu. Trochu to klouzalo, ale šlo to. Nicméně nejlepší zážitek dneška, který pravděpodobně už nebude překonán, byl zásnubní let orlů. Pravděpodobně orlů královských, ale to se dozvíme později. Takže za mě, kdybych už dneska nic zajímavého neviděl, tak ten let orlů, to bylo prostě něco úžasného. Takový zážitek můžu doporučit každému. Například na Nových Mlýnech, na Novomlýnských nádržích se dají pozorovat v zimě, v únoru, touhle dobou, se dají pozorovat zástupní lety orlů mořských. Sice na velkou vzdálenost, ale máte-li dostatečně silný dalekohled, tak určitě se vám to bude líbit a takovýhle zážitek opravdu je mimořádný. Zdá se, že jsme se dostali do pravé divočiny jihomoravských džunglí. V oblasti Soutoku, kterému se také přezdívá Moravská Amazonie.
už nějakou dobu se tady plhoučím mezi mokřinami. Ta chůze opravdu není jednoduchá. Je to tady rozdupané od zvěře, přestože jsme v opoceném území, takže zvěř by tu neměla být, ale je jí tu spoustu, protože podle těch 100 patrusů vidím. Dokonce se mi podařilo vyfotografovat i jednoho daňka. A teď mi zbývá ještě asi 200 metrů západním směrem, abych se dostal na nějakou cestu. Tak doufám, že to nebude zatrasené úplně močálem, aby se to dalo v těch nízkých botách, které mám na sobě, projít. Podle tady toho vodního járku, co je za mnou, tak podle něho půjdu směrem k západu a za 200 metrů bych měl dorazit k cestě. Ale tam zřejmě ještě bude asi plot, tak uvidíme, jak to dopadne. Nakonec jsem se vymotal z bažiny. Bylo to hodně kličkování, takže jsem se docela zdržel a vylezl jsem na protipovodňovou hráz řeky Dyje. Tady vpravo ode mě na západ, asi 200 metrů vzduchem, vede už cyklostezka podle bývalého signálního plotu, který chránil hranice mezi Rakouskem a Československem. A tady tohle místo se jmenuje Bažina. Je tady několik mokřadů a je celé okolí je podmáčené z obou stran té hráze, takže jsem si trošku namočil levou botu, ale protože je teplo, pofukuje, svítí slunce, takže to asi vyschne. A nyní se hnu směrem k vlastnímu soutoku Moravy a Dyje, který v této chvíli je ode mne vzdálený asi 2 km. Tak možná tam dojdu a zpátky do Břeclavy potom půjdu samozřejmě pěšky, což bude minimálně 15-16 km, takže dneska mám ještě nějakých 18 km na vlak. Takže celkem se to natáhne asi na nějakých 30 km. No, jak už jsem to říkal předtím několikrát, ty výlety na soutok jsou vždycky pro pěšáka náročné. Ještě, že jsem nešel tudy. Tento močál jsem musel obejít. Jsem po obědě. Během něho mi nad hlavou prolétnul jeden exemplář orla mořského. Také bych mohl říct morel ořský, aby to bylo zábavnější. Byl to pěkný kousek, viděl jsem bílý ocas, vyfotografoval jsem ho a jen tak zezadu, takže ta fotka není nic moc, ale je tam vidět ten bílý ocas, což je rozhodující určovací znak. A teďka zbývá ještě kilometra půl do soutoku, tak jsem přemýšlel, mám tam jít, nemám tam jít, protože tam a zpátky je to 3 km, nějaké zdržení tam, to je hodina. A potom ještě 18 km zpátky do Břeclavy na vlak. Takže ten výlet pravděpodobně protáhne až do večera. Nicméně počasí je výborné, mokrá bota už mi pomalu vysychá. Nabral jsem energii z jídla, tak jdeme na soutok.